jak by vypadala moje ideální sestava Bundesligy. To si ukážeme v dnešním videu, ale nebude to tak úplně jednoduchý. Dal jsem si totiž pravidlo, že z jednoho týmu můžu vzít maximálně tři hráče. A zároveň žádná národnost nesmí být zastoupená více než dvakrát. V praxi to znamená, že nesmí být půlka sestavy z Bayernu nebo německé reprezentace. Jak by vypadala vaše ideální sestava z Bundesligy s těmito omezeními? Dejte mi to vědět do komentářů. Já jsem Praža a vítám vás u nového videa na Fotbal netradičně TV. V brance bude zástupce Borussie, ale ne Dortmundu, nýbrž konkurenčního Gladbachu. Konkrétně švýcar Jan Zomr. 31-letý brankář je v Gladbachu jasnou jedničkou a vzhledem k tomu, že jsem například takového Neuera vybrat nemohl, respektive mohl, ale rozhodl jsem se vybrat tři jiný fotbalisty z Bayernu a dva jiný Němce, tak pro Neuera prostor nebyl a v brance tedy dostává prostor Jan Zomr. Pravého beka zaujíme Hakimi, první hráč Dortmundu a jediný zástupce Maroka v naší nejlepší sestavě. Už jsem o něm hodně mluvil mezi nejlepšími pravými beky současnosti. Jeho statistiky jsou zkrátka impozantní. Osm střelených gólů a dalších deset asistencí. Sice je pravda, že v některých zápasech nastoupil na křídle, ale to nic nemění na tom, že i z pozice beka dokáže být velice nebezpečný. Sice jsem si takhle vyplýtval prvního zástupce Dortmundu, ale Haky mi za to bezesporu stojí. Uprostřed obrany bude první zástupce Lipska, konkrétně francouz Upamecano, fotbalista, kterému je předpovídana velká budoucnost. V 21 letech patří k elitním stoperům Bundesligy a je pouze otázkou času, než po něm sáhne nějaký opravdový velkoklub. Vyčerpal jsem si sice prvního zástupce Lipska, ale u Upamecana nebylo vůbec nad čím váhat. On v mé sestavě nemohl zkrátka chybět. Kolegu uprostřed obrany mu bude dělat Niko. Elvedy, druhý zástupce Gladbachu a zároveň také druhý Švýcar. Což znamená, že už žádného fotbalistu ze Švýcarska v sestavě vybrat nemůžu a z Gladbachu už můžu pouze jediného fotbalistu. Každopádně Elvedy mu je 23 let, jedná se o talentovaného obránce, který už není ale žádným nováčkem. V dospělém fotbale odehrál přes 230 zápasů, takže v takhle mladém věku má dostatek zkušeností, aby se mohl dostat do mé ideální sestavy Bundesligy. Levý back a poslední člen obrany bude druhý zástupce Dortmundu, portugalec Rafael Guerreiro. Vzpomínám si na jeho výkony ještě v dresu Portugalska na mistrovství světa 2018, to bylo něco naprosto šíleného, ale od té doby ušel dlouhou cestu a na pozici Vimbeka se jednak našel fotbalově a momentálně na ní v Dortmundu nedají dopustit. Schulz si na svou šanci teda bude muset počkat a levý obránce je momentálně v Dortmundu více než jasný. Guerreiro, Borussia Dortmund a jediný Portugalec v celém výběru. Zatím jsme tu neměli žádného hráče Bayernu Mnichov, ale uprostřed hřiště nemůže být nikdo jiný než Joshua Kimich. Na pozici defenzivního záložníka v posledních letech brutálně vyrostl, stal se z něj jeden z nejlepších defenzivních záložníků na světě. Je neuvěřitelně inteligentní a i v nedávném derby proti Dortmundu jsme mohli vidět jeho chytrost, když lobem překonal Burkyho. Kimichem jsem zároveň vybral prvního německého zástupce, ale u Joshua jsem se stejně vůbec nerozmýšlel, zkrátka kým tady být musel a byl to jeden ze tří hráčů, které se měl v sestavě napsané jako první. Zkrátka, sestava bez Kimicha to prakticky ani není možný. Bundesliga, Kimich nesmí chybět. Další z kategorie nedotknutelných je Španěl Tiago, kreativní záložník a druhý zástupce Bayernu Michov. Zkrátka, Bayern bez Tiaga není tím stejným Bayernem kreativní tvůrce hry, který dokáže řídit hru celého týmu a s kýmichem se dokonale doplňují. Právě je dva jsem měl v sestavě napsané mezi úplně prvními a až poté jsem okolo nich začal skládat zbytek týmu. Kolegů prostřed hřiště mu bude dělat druhý hráč Lipska, konkrétně Rakušan Leimer. 23-letý fotbalista sice nepatří k největším technikům a není to žádná individuální hvězda, ale workrate a tempo, ve kterém celý zápas lítá, je zkrátka nechytatelný. Je to jeden z nejlépe napadajících záložníků v Evropě. Sice je to Rakušan, ale já bych ho nazval jako typického pracovitého Němce, který nevypustí jediný souboj a neustále v pohybu. Zkrátka přirozený dříč, který v takovémhle týmu nesmí chybět. Máme tam technického Tiaga s Kimichem a mít vedle nich takový dříče. Ideální záloha. Jinak ještě se trošku vrátím k té záloze, tak ono možná tam trochu bude chybět nějaký ofenzivnější záložník. Někdo, kdo je lepší v poslední třetině hřiště, protože Kimich je defenzivně ladiný záležník. Ty jako se taky pohybuje hlouběji uprostřed pole. A i když jsou oba kreativní, tak to není ani jeden z nich, není vyložený jako fotbalista, který se tlačí do poslední třetiny hřiště. Podobně, no, tak podobně, úplně podobně, ale Leimer není žádný prostě kreativní bůh. Je to spíš bojovný fotbalista, který sice napadá vysoko, pohybuje se po celém hřiště, ale nedává ty finální přihrávky. Takže pravděpodobně Tiago by měl v tomhle týmu něco ofenzivnější úkoly a bylo by právě na něm, aby on posílal ty finální přihrávky, což je post, který vlastně měl už v Barceloně, kdy nastupoval jako ofenzivní záležník, ale uvidíme, nebo neuvidíme, ale kdyby to tak bylo, tak by to tak mohlo být. <laughs> Pravé křídlo zaujíme třetí a jak už podle našich pravidel víte, také poslední hráč Borussia Dortmund, Jadon Sancho. Anglický křídelník v této sestavě samozřejmě nesmí chybět. Během karantény se zranil, takže teď se pomalu vrací do zápasového tempa, ale jeho čísla jsou smrtící. 26 zápasů, 14 gólů a 17 asistencí. To je šílenost. Naprosto neuvěřitelná, fantastická čísla. Navíc tohle video nahrávám před víkendem, takže je dost možný, že nějaký zápas, gól nebo asistenci si mohl připsat. A sice kvůli němu víme, že zde nezůstane místo pro Haalanda, protože už tam zkrátka nemůžu dát čtvrtýho hráče z Dortmundu, ale to bohužel ani samotná formace nedovolila. Bundesliga má pouze jednoho krále, ke kterému se ještě dostaneme, takže i takový zabiják jako Haaland musel sklopit uši. Každopádně Sancho si své místo v ideální sestavě bez sporu zaslouží a určitě se můžeme bavit o tom, že je to jeden z hráčů, kteří zde zkrátka chybět rozhodně nemůžou. Jak už jsem říkal výše, Bundesliga má pouze jednoho krále a tím je Robert Lewandowski. Polský zabiják a suverénně nejlepší útočník Bundesligy vytlačil z ideální sestavy například vynikajícího Halanda, ale také další ofenzivní hvězdy, které v německé lize můžeme najít. Už jsem o něm mluvil o víkendu, když jsem vydával video o nejlepších útočnících. Zkrátka 41 gólů je 41 gólů. Tomu nemůže konkurovat vůbec nikdo. Krása střídá na Anheru, ale levu nestřídá vůbec nikdo. Zároveň to byl také třetí zástupce Bayernu Míchov, takže to stop v dnešním videu. Vyplýtval jsem tři možnosti hráčů Bayernu Míchov, ale u fotbalistů jako je Kimich, Thiago nebo Leva, tam zkrátka nemůžete nikoho jiného vynechat a tyhle tři tam museli být pro mě nejdůležitější hráč Bayernu. Ale otázka pro vás. Kdybyste si do týmu mohli vybrat jednoho z dvojice Kimich Thiago, kdo by to byl? Dejte mi to vědět do komentářů. A klidně se rozepište i, proč byste vybrali daného hráče, protože zajímalo by mě, kdo z nich by měl u vás přednost. Levé křídlo pro mě byl trochu oříšek. Nejdříve jsem měl tady napsaného Turama z Gladbachu, šikovného francouzského křídelníka a už jsem dokonce většinu týmu psal s ním v kádru, ale poté mě napadla úplně jiná možnost. Konkrétně poslední zástupce Lipska, druhý a zároveň také poslední zástupce Německa v našem žebříčku. A vy už asi víte, kam tím mířím. Ano, je to Timo Werner. Je sice pravda, že v Lipsku nastupuje na pozici klasického útočníka, ale vzhledem k tomu, že Lipsko nehraje na křídla, tak si do těchto prostorů nejčastěji zvíhá právě Werner, aby roztál hru a vy, co sledujete Lipsko pravidelně, tak víte, že spoustu akcí začíná právě z levýho křídla. A jinak by tomu nebylo ani v mé sestavě. Typologicky by mu křídlo sedělo, protože by se samozřejmě tlačil do koncovky mnohem více než Sancho, ale s křídlem by problém určitě neměl. Není to klasický útočník, jakým je třeba Haaland toho bych na křídlo úplně asi netlačil, ale v případě Wernera to dává větší smysl. To jen pro nějaký taktický doplnění, abyste pochopili mojí volbu a zároveň výběr Wernera. Jo, zároveň to, že jsem ze sestavy musel odstranit jiný ostatní německý hráče, aby to místo zůstalo právě pro něj, ukazuje, jak moc jsem v sestavě Wernera chtěla. Já reálně měl jsem na levém beku napsaný jinýho hráče, stejně tak na stoperu jsem měl napsaný jinýho hráče, a vzhledem k tomu, že jsem potom dával do týmu Wernera, tak jsem to musel celý změnit a asi myslím, že to dostatečně vypovídá o tom, jak moc Werner byl důležitý v téhle sestavě, jak moc jsem ho tam chtěl dát. Zkrátka, musel tam být. Tohle je tedy moje ideální sestava Bundesligy, s tím, že jsem si dal určitá pravidla, aby to nebylo úplně tak jednoduchý. Konkrétně jsem z jednoho týmu mohl vybrat pouze tři hráče a zároveň z jedné země pouze dva fotbalisty. Podmínky jsem si tedy sám trochu stížil, ale díky tomu jsem musel více experimentovat, více vybírat a nakonec si myslím, že je z toho velice silný kádr. Jak by vypadala vaše sestava se stejnými pravidly? Dejte mi to vědět do komentářů a zároveň mě můžete sledovat určitě i na mém osobním YouTube nebo na mém Instagramu, no obojím se jmenuju Práže Originál, je tam samá sranda, je to jeden vtípek za třetím, takže určitě se tam nudit nebudete. No a zároveň budeme rádi, když se připojíte i do naší uzavřené skupiny, protože streamujeme manažera, dáváme tam nějaký extra videa, teďka jsem dával video minulý týden z fotbalového milionáře a jsou tam extra videa i z podcastu, takže, takže tak, doufáme, že se uvidíme v uzavřené skupině. A pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj, ahoj.